Když je někdo tak protivný. Já musím nutně volat pohotovost, protože moje žena čeká každou chvíli dítě. Když to počkalo 9 měsíců, tak to počká ještě tu chvilku taky, ne? Že ho mají všichni pokrk. Jak to chodíte, ženská, když jsem vás moc přec? Musí dostat. Já tě strašně rád vidím steklýho. Ty víš moc dobře, že mě hned tak něco nerozhází. Pořádnou lekci. Kontrola jízdenek, prosím. Jízdenku. Kterou vám nejde rozum? Víc jsem vám přece tu jízdenku dal. Skvělá rodinná komedie. Snad by pan kolega Bašta nemusel chodit tak blízko ke mně. Proč? Hrozně prskáš. Já už budu hodný dědečku. Na Silvestra ve 20 hodin na CS Filmu.